Tak už mi zase docházejí brikety. Budeme muset pořídit další. Ty macešky. A tyhle jsou extra mokatý. Ty jsou extra mokatý. Jacinty, modřenečky, narcisky, sedmi krásky, krásný. Vlněnečky, vlněnečky a těch narcisků, nádhera. A zase kytičky a kytičky. A tady mandarinky. Mandarinky. Orchideje. Sukulenty. Vězení ve skle. Zase orchideje, brambořík, ty jsou hezký. Tohle mi připomíná voděnku. Obrovský. Philodendron, to jsme měli s maminkou. Velikánský. Pěniny jazyky. Ty jsou hezký. Kaktusy, teda ty jsou. Ty jsou ty kaktusy. Obrkytky. No, ty kaktusy, teda ty jsou. Tady z nich udělali zajíčky. Stromečky. Ty jsou zvláštní. Ty jsou zvláštní tyhle. Takový jsem ještě neviděla. Tenhle je chlupatý. Ten je chlupatý. Krásný stan. Posezení do zahrady. Tenhle deštník. Ale tohle je pěkný, to se mi líbí. Jenom, že přijde větší vítr a je to roztrhaný, no. To je tak na jedno léto. A dost. Brikety už máme na vozejku, tak teď ještě nějaký ten podporovač. No a teď to je krok do tmy. Některý mám vyzkoušený, některý ne. Ale. No. Tak a tady kvily. Takový krásný grily. Takový krásný grily tady mají. Tak, brikety už jsou v kufru. Podpalovač taky.
A tamhle vzadu kytička, bez kytičky to prostě nejde. Takže brikety, podpalovač. Můžem zase topit. A po těžkém nákupu, těžké dřině, jsme se zastavili posilnit. Zatím tady máme jenom pitičko, jedno, druhý. Tak. A už je to tady malý kopeček nudliček a tři závitky s vomáčkou a pitičkou. Tak si dáme do nosu. Pán Bůh nám to požehnej. Dobrý to bylo. Tak, brikety už jsou tady vyskládané. Tady do tašky jsem si přinesla nějaký to dřevo na zátop. No. Tamhle ty světlí, ty už neměli. Měli tam jenom pár takových válečkových, ale rozmlácených. A pak tam už byly jenom tyhle ty černý, s kterýma vůbec nemáme žádné zkušenosti. Tak uvidíme. No, ale zatím nevím. Jako zatápění velmi pomalý a rozhořívá se to opravdu hodně pomalonku. Jestli se to vůbec rozhoří na větší plamen, to teda fakt nevím. To se uvidí. No, hřeje to. Jedna ta briketa už tam hoří hodinu a ještě pořád její kus, to je taková tato pod tou vrchní. Tu vrchní jsem tam dala před 15 minutama a ta pod ní, ta už je tam hodinu. Tak možná, že to bude hřát díl než ty světlí. Uvidíme.